A dnes večer se tady budeme soustředit na naše kořeny, na naše základy. Pojďte hluboký nádech, hluboký výdech. Pozorujte svůj dech, nalaďte se na tento okamžik. S výdechem nechte odplynout dnešní den a všechny poslední starosti. Všechny myšlenky nalaďte se na přítomnost. Všechno, co nás většinou trápí, tak se týká naší minulosti anebo naší budoucnosti. Ale pokud jsme plně v přítomnosti, tak tady to je ten nejkrásnější okamžik, ve kterém je vše v pořádku. Takže ještě několik nádechů, výdechů. Jsem tady, jsem teď. A jelikož je to o kořenové čakře, zaměřte se teď na kontakt se zemí. Takže pokud byste seděli na židli, vnímejte svoje chodidla, jak se dotýkají země. Pokud sedíte na meditačním polštářku, tak vnímejte kontakt vašich sedacích kostí, vaší pánve, s tím polštářkem nebo se zemí. Uvědomte si i své nohy, které se dotýkají země. A vnímejte, jak vás ta zem podpírá. Že vlastně nemůžete nikam spadnout, funguje gravitace. Nemůžete nikam uletět, jste plně v přítomnosti. Kořenová barva, kořenová čakra má červenou barvu, krásnou, zářivou. Představte si tady v oblasti vaší kostrče tuto jasnou červenou barvu. Intuice vám napoví, jak velký prostor zaujme. Kam až ta červená barva bude sahat? Zda bude jenom v oblasti spodní části pánve, nebo zda se rozšíří až k vašim kolenům třeba, pokud sedíte v tureckém sedu. To, co vás první napadne, to je to správné. Elementem této čakry je země. Opravdu znova se nadechněte, vydechněte, nechte ten výdech, aby vás ještě více ukotvil v tomto okamžiku. A nyní si tak vzpomeňte ve svém životě, jak jste teď na tom, co se týče té stability a té jistoty. Položte sami sobě otázku, cítím se v bezpečí? Mám právě teď vše, co potřebuji? Mám ve svém okolí lidi, kteří mě podporují, o které se mohu opřít? Cítím se spokojená nebo spokojený s tím, jak bydlím, s tím, jak žiju, s tím místem. Můžete být úplně konkrétní, jestli místnost, ve které třeba i spíte, to je naše základní lidská potřeba. Spíme skoro třeba 8 hodin denně. Cítíte se v bezpečí ve vaší ložnici? Máte pohodlnou postel? A vlastně ta základní otázka, máte kvalitní spánek? Určitě víte, že pokud se dobře nevyspíme, tak to ovlivní významně náš den.
A pokud váš spánek není tak kvalitní, jak byste si přáli, zkuste si položit další otázku. Co mi brání v tom, abych měl nebo měla klidný spánek celou noc? Dejte tomu chvíli času a ty odpovědi pomalu se začnou ukazovat. Nemusíte nad nimi nějak moc přemýšlet, jenom je vnímejte. Pozorujte ty myšlenky. Buďte vůči nim zatím jenom tak neutrální. Že spánek, velmi důležitá lidská potřeba. Další věc je, bez které se neobejdeme, je jídlo a pití. Položte si otázku, zda se kvalitně a zdravě stravujete. A pokud to tak není, pokud byste si to přáli trochu zlepšit, položte si otázku, proč se mi to třeba nedaří. Co mi brání v tom, abych vedl nebo vedla zdravý životní styl. A další otázka, která se týká kořenové čakry a těch našich základů, které potřebujeme, jsou vlastně peníze, naše zaměstnání, naše práce. Položte si každý otázku. Vyhovuje mi práce, kterou dělám? Přináší mi to opravdu to, po čem toužím? A buďte k sobě naprosto upřímní. Budu dělat tuto práci ještě dalších 10, 20 let nebo do konce života? Skutečně mě tak naplňuje a dělá mi radost? Pokud je tam jenom malá pochybnost, položte se další otázku. Proč je tomu tak? Co mi brání ve změně? Pozorujte a naslouchejte. Někdo možná uvidí obrazy, nějaké vize budete mít třeba, někdo možná uslyší hlasy lidí z vašeho okolí nebo vaší rodiny. Takže jsme si položili základní otázky, základní zamyšlení nad tím, co dělat, aby jsme byli skutečně šťastní. A nyní si představte přímo před vašima očima váhy. Stojíte, před vámi je stůl a na něm jsou váhy s dvouma mističkama, abyste mohli porovnat dvě věci. Teď na tu jednu mističku, na tu levou, která je o našem přijímání, dejte tam, postupně tam budete dávat červené kamínky. Jeden kamínek bude za to, co přijímáte od svého okolí, co vám lidi říkají, že byste měli dělat, jak byste měli žít svůj život. Postupně vás budou napadat další věci. Je to vlastně ta energie zvenku, co k vám přichází, každý kamínek za člověka, který vám dává radu, ať může být dobře či špatně míněná rada,
co si máte obléknout, rada nevyžádaná, co máte jíst, jak máte pracovat, jak máte spát. Všechno, co jsem v poslední chvíli zmiňovala, tam pomalu přikládejte. Kamínek za dalším kamínkem, názory ostatních lidí. Za chvilku ta miska bude klesat níž a níž. A za chvíli budete mít pocit, že už to stačilo. Že ta miska moc těžká. Že je na čase to tu váhu trochu vyrovnat. Je to přeci můj život, si řekněte. Já ho žiju a já rozhoduju. Když se podíváte na tu pravou misku, jak zeje prázdnotou. Pravá strana je o té energii, co chceme udělat, co chceme konat. Představte si kámen vaší oblíbené barvy. Máte jich plnou hrst těch kamínků. A pomalu tam budete pokládat jeden za druhým. A budete si říkat u toho pozitivní věci. To, co chcete změnit, co chcete vylepšit. Jak bude vypadat od zítřka vaše stravování? Co byste rádi změnili? Jaký první malý krok byste chtěli udělat? A položte tam ten kamínek. Pak dejte další. Už víte, co můžete udělat pro to, aby se vám každý večer lépe usínalo. Přidáte další. Už víte, jaký další krok můžete udělat k tomu, abyste byli ve vaší práci spokojenější. Už se vám začínají mysli rýsovat nápady na nějaký třeba nový projekt, novou práci. A další, co vás napadne, položte na tu misku. Měli byste cítit, že ta levá se pomalu zvedá. A musíte přiložit ještě víc pozitivních myšlenek do té pravé misky, aby převážela tu levou. Je to o vás, je to o vašem životě. Pořád se objevují další kamínky ve vaší dlani. Další věci víte, které máte udělat a dáváte do misky. Přikládáte, přikládáte. Pravá miska začíná pomalu být těžší a těžší. Jenže jak se tak na tu váhu potom díváte, přemýšlíte, jestli to tak opravdu bude fungovat. Jestli opravdu chcete ty názory ostatních úplně vymazat ze svého života, jestli je opravdu v pořádku za každou cenu si stát za svým. Chceme přeci mít v životě rovnováhu mezi přijímáním i mezi dáváním. Jak to tedy udělat, aby ta váha našeho života byla tak akorát? Začnete tedy z té levé misky těch pár kamínků dávat pryč. Začínáte balancovat ty váhy. Chcete ve vašem životě mít stále přátelé. Uvědomíte si, že ne vždycky je třeba jejich rada špatná. Jak se říká na každém šprochu pravdy trochu. Tak přemýšlíte a balancujete a různě ty kamínky upravujete z těch váh. Říkáte si, tento člověk měl možná pravdu, něco na tom možná bude. Pár kamínků si tam nechte. Díváte se na tu pravou, na tu levou. Různě to upravujete, až budete cítit, že je všechno v rovnováze,
že si půjdete za svými sny, jste ochotní udělat pro to nějakou změnu, a na druhou stranu na to nemusíte být úplně sami. A je fajn tam občas přijmout i nějakou pomoc a aspoň se nad tím názorem druhého člověka zamyslet, úplně to hned neodsuzovat. Nechat to přijmout a vstřebat. A až vy budete připraveni, tak potom můžete konat k té změně. Pojďte se zhluboka nadechnout, vydechnout, podívejte se znovu na tu váhu. Nyní byste měli cítit, že je všechno úplně v pořádku. Pravá i levá strana je vyvážená. Cítíte klid, mír. Cítíte, že jste si ujasnili trochu vaše myšlenky. Utřídili se názory. Zamysleli se nad svým životem. A pojďme zakončit pozitivními afirmacemi. Opakujte v duchu nebo nahlas. Vše v mém životě je nyní v pořádku. Cítím stabilitu, jistotu, bezpečí. Vím, jaký další krok mám udělat. Jsem ochotná, ochotná přijímat od ostatních, dát tomu čas a potom se vydat na cestu. Poslední nádech a výdech.